Já vás zdravím, dámy a pánové, vítejte u dalšího partu na Last of Us. Naposledy jsem skončil u našeho zombielandu, kde jsem konečně se naučil sneakovat a píkovat. Momentálně se dostáváme přes hranici s tady tou slečinkou, jo, která je pravděpodobně lék na náš virus, který se tady šíří. Už. Moment, já myslím, že už toho máme toho pokoj. To já tady musím vraždit? Slečno! Holky, kde jste? Ježiši Kriste, vy jste mě v tom nechali? Smrdím? Proč pořád ode mě odcházejí? Pane bože, já jsem poslední part natáčel před týdnem, já jsem byl teďka na dovolení, nesuďte mě, já si vůbec nepamatuju, kudy jsem... Kudyma jsem musel přijít, ne? Kudyma jsme přišli, tam jsem utíkal před těma zombíkama. Ježiši Kriste! Aha, ok. Čekat, hodně po nich flašku, neboj se. Má to. Máme šíli sundat? Já šíli sundám. Jakože je Bůh nade mnou. Chceš ju taky, co? Pojď. No, střílej po ní, když je na zemi. Dobře, tak jsme je vyhubili, no. A to bylo potřeba? They're recently infected. Those soldiers must have just turned. Which means there's more in the area. We gotta go. Já se tady snažím sneakovat a oni po mně chtěli všechno zabíjet normálně. Ale na začátku se ta hra tvářila, že to má být úplně jinak. Já fakt potřebuju tohle. Ty, ono se mu to nikam nelíbí. Zaprkuju se tady nějak to přelezem, pusto. Tak. Ty vole, já jsem normálně blbější, než když jsem super unavený, ty vole, ve dvě ráno. Jak je to možný? Climb on up. Tak jo, kdo ju chce cáknout, ha? Nikdo, hele, tady to můžeme otevřít, good. Let's go, počkej, tady... Ne. Já myslím, že to je nějaká tyčce, kterou bych je mlátil potom, ale to asi nezvedne. Ježí Kriste. Tak rychle, holky, pohněte. Oh, good. To je actually dost dobrý záteraz, oni vůbec nevidí, jak se to otevírá. Cože? Ježíši Kriste. Pojď! Ale pořád lepší, než do něčeho šlápnout, že jo? Okay, how do we get out of this place? Let's find out. Tak co tady mám? Jo, já můžu vyrábět stuf! Oh yes! Čiže já mám málo dílů, nebo co? Ty vole, já mám 15 dílů. Můžu je střílet rychleji, ty vole, to nepotřebuji vůbec. Nabije zbraně rychleji. Toto nemám žádný naboje, proč k čemu by mi to bylo? To všechno nepřijde, že úplně useless. Já ani jedno nechci. Co třeba pouzdro? Na to nemám. Ale tak já si počkám, protože já nepotřebuji z toho střílet rychlejš, protože já doslova v tom nemám žádný náboje. A zvyšování zásobníku, když nemám žádný náboje, k čemu mi to bude? Pff. Zrychlení za reloadování, znova, když nemám žádný náboje. Teda cítím, že tady něco bude. Tady se to o to úplně říká. Co je, zakopla si? Tess. Co tam vyvádí do prčíce, vůbec nevím, co se stalo. Jsi do něčeho kopla? Nekopí mi do věcí, ale tady já hledám luty. Jo, ona rozbila tu vázu. Jak se ti to sakra povede? Ještě k tomu na tom, že jo? Good. Tak to je poprvé, co se můžu sáhnout na exponáty a nikdo mě za to nic neřekne. Easy. Moc pěkný kanon. Je, podívej na to kormidlo tady. Super. Co vy? Čeká na ty zombíky, hele, tady určitě budou. Dáte ale silák doprčit, podívej na ty trámy. S čím to hejde? Tam se protáhneš, vole. Jo, tak určitě. Oh no, jsou ti, co
co reagují na zvuky jenom. Počkat, ale jak se vlastně dostanu? Oh no, to není dobrý. Ten je tam jak vyšitej. Ty vole. Čekat, já ji odlákám. Hele, tamhle něco spadlo. O co to bylo? Hele, čumu na to, jak odejde? To je tady jak z nějakého báru. Jak vůbec nemůže popadnout do rovnováhu. Tak, čus. Já odsaď prchám. Ty vole, nemůžeš pohnout, ty chuju. Jsou přímo za náma. A snad nikoho nevyrušíme během... Bum bum. Ty vole, já tady slyším to snu snu jak svině. Děve. Za bok si sklíče, vole. Já tě pomůžu otevřít ty dveře. Co to jako má mě, vole? Tu máš ty, debile. Takhle se nemenuje. A máš to. Čo z holky, ne? Ježíši Kriste. Dobrý, dobrý. A jako kdybych se ptal, viď? Počkej, počkej. Tebe, tak já vás musím zbavit, ne? Ty vole, dělej něco. Ok, ok, je čas. Je čas to tady, dobrčic. Tyhle, tohle vůbec není dobrý. Dobrý, tohle to je dobrý. Tak, dej mi náboje. Tak, s bohem. Aha. Oh shit. Bože. Pojď k nám, ale. Bože. Já vím, že jste psali už několikrát, že se zapnu ten aimbot, ale nebudu taková pusy. I got this. Tady to je čistě odčasování. Za to, holky, buďte dobrý návnady. Já tady mám... To! God. God, už jenom dva? Jak to? Do prčic! Taky dostávám cucáka! Tak mě sežerte už! Helejte, sežerte mě, no! Zatraceně těsný, já se nechci byl tak šestkrát. Počkáte, tyhle, dej mi zbraň. Já nemám zbraň. Jsem všechno vyplácal. Takhle se tohle nehraje. Všichni psali do komentářů, takhle se to nemá hrát. Pane bože. To šlo jako udělat potajmu, že jsou tady všude lahve? Nešlo. Tess, how are you holding up? Just a bit winded. Look this way. This will get us to the roof. Okay. Jsem rád, že jsou holky v pohodě. To mě těší. Pojďte holky na střechu, ale tam je to bez péče, doufám. Jestli po nás půjdu i nahoře, tak už nevím co. Ty vole, já tady budu zhynovat takovou, tak často. A já debil to hraju na těžkou. Ale ty vole, dokud nechcípnu 20krát za sebou, tak si to nesnížím. God. Tak co, parkour na druhou stranu? Jako rozeběhneme se. Aha, tady to je ona, ta budova. No tak to párkrát tady přeskočíme, ne? A raz, a dva, nic. Tak, máš nějaký plán? Chci vzít prkno? Holky, chcete vzít prkínko, co? Stand back. Jo, uhni nebo tě přetáhnu přes levo, tady tím prknem. Now watch your step as you're going out, because it's gonna be a little... Jak smutný by bylo, kdyby teďka spadla a prostě, a je po misi. So is that
everything you hoped for? Jury's still out. But man, can't deny that view. Come on, this way. Ta holka je z krabice, ne? Vylezla na střechu a tyhle, ten boží výhled. Pick it up. We're almost done. Stay focused. Yes, ma'am. Za co dostávám bídu? Já jsem doslova tam zachránil situaci tak 10krát a prostě... Hej, už jsme skoro tam, jo? Tak drž se pozoru! Excuse me. It's right around this corner. Come on. Let's keep moving, kid. To je běhání po schodech, tohle. Já nevím, proč mi to přijde vtipný. Hej, páta, kde neumí běhat po schodech prostě. To je jasný, holky prostě v těch krabicích nemají schody, že jo. Tak proto je to pro ně tak divný. Tvé eskalátory, to byste se úplně zblázněli. There's a Firefly logo on his arm. What if we get there and they're all dead? They won't be. But how do you know? I just do. O, to jsou rozkazy našich světlonošů, aby se postarali o celou oblast, aby tady nebyli žádní vojáci a bylo totálně nejvíc safe, aby tady ta holka se dostala v bezpečí k ním. Je to pro ně největší prioritou. To znamená, že se to naši prostě o nás vědí všichni, to není úplně utajený. Což je na druhou stranu dobře, protože mi to tady se budou snažit čistit, že jo? Ale tamhle tomu se to moc nepovedlo. Počkat, proč zase vypadám takhle? Jesus! Jsem v jednom partu, tyhle, měl takhle na hlavě zase tyhle 20 minut takovýhle super účes a vůbec jsem o tom nevěděl. Jo, vy chcete, abych vzal kontejner, že jo? My se nemůžeme vzájemně vysadit, nebo prostě parkour vylíst po těch mřížích do prčic, jak easy by to bylo. Ne, potřebujeme kontejner. Vydržte, holky, vytáhnu ho pro vás, jo? Ještě, že ho tady máme, konťáčka je... Můžeš do prčic aspoň uhnout, když tady makám, ty vole? Up. Skopneme ty barvy. Tak, přesně. Tak co nás čeká tady, když už nemůžu zpátky? Mám z toho špatný pocit. Ještě k tomu, když říká, už jsme skoro v cíli. Jo. Podívej, jak ta oblast je velká, ty vole. Čekám na to velký chapadýlko, co si nás vtáhne do bažiny. Just so it's out there, I can't swim. Ta holka je prostě z krabice! Já ti říkám, ty vole, v krabici totiž taky nemáš bazén. Aby se naučila plavat. Co, nejsou tady nějaký luty, já se docela chci podívat. Co, já to jako nemůžu? Oh no, stěna. Hello. No. No. To je ta holka, která se s námi měla sejít? What happens now? What are you doing, Tess? Oh god. Maybe they had a map or something to tell us where they were going. How far are we gonna take this? As far as it needs to go. Where was this lab of theirs? Oh, she never said. She only mentioned that it was someplace out west. What are we doing here? This is not us. What do you know about us? About me? I know that you are smarter than this. Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time. No, we are survivors. This is our chance. It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home. I'm not going anywhere. This is my last stop. What? Our luck had to run out sooner or later. You going on? No, don't touch me. Holy shit. She's infected. Oh yeah. Joel. Let me see. I didn't mean for this. Show it to me. Oh Christ. Oops, right? Wow. Give me your arm. This was 3 weeks. I was bitten an hour ago, and it's already worse. This is fucking real, Joel.
You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go. No, no, no. That was your crusade. I am not doing that. Yes, you are. Look. There's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's. Jež taky si to vydírání, holka do prčic. Tak co s tím mám dělat? They're here. Asi tam teda odvezu, no? I can buy you some time, but you have to run. You want us to just leave you here? Yes. There is no way that... I will not turn into one of those things. Come on. Make this easy for me. I can find... No, no, just go! Do prčic, Tess! Proč jsi musela nechat kousnout? Sorry, I didn't mean for this. Get a move on. Mě tady tím rozkopali úplně moje teorie. Sakra, já myslel, že Tess bude žít díl. Doha je. I can't believe we did that. Stop. We just left her to die. Stop. You stay close to me. We have to move. Oh man. Vážně jsem vybral tu jednu ze dvou cest, která je slepá. A ty mrč smrde, jo? Prostě test nám teďka kupuje nějaký čas, jo? Takže musíme rychle vypadnout. A už to tam kotlej. Just keep pushing forward. Took out two of my men. Copy that. Ty vole, takže ona je fakt dead. Ty vole, do prčic. Tess. Ty musím se tady rychle vypadnout. They're gonna be here soon. Oh, good. Stuff. To nám na obranu trošku pomůže. Ale proti vojákům se nejsem úplně jistý. Ještě k tomu s tímhle aimem. Lovecká puška, bože, proč mi to dělají? Dejte mi brokovnici. Něco s tím nepotřebuju tolik mířit. No je to vhaj. Ježiš, to jsou fakt hovada. Jo, já je vidím. Tve, co to bylo? Chcem. A on úplně v pohodě to rozchodí. K zemi! Hezky jedno po druhém, vás tady sundám. Nebojí se ke mně pořád přibližují, to není dobrý. Ty krávo! Pane, nechte mě! Ustřelím vám koule! Tak. Ještě druhou. Každý chlap má dvě koule. No prčic! Karvele? Já to ustřelím, jak to. Dobrý, tak teďka to jsem ručně, jo? Keep your head down. Tak v pohodě, ještě tamhle toho joudu. Výborně, to byl docela i good aim. Já myslím, že žije. Si vystrč růžky, dám ti tvarok na pár růžky, ty hovat k zemi. Alright, come on, Ellie. Proč nemají náboje? Kde mají náboje? Moment. Chceš říct, že já jsem mohl tady utíct? A vůbec se s nima... já jsem takový idiota tady tu hru. Já jsem je mohl úplně na easyček obejít. No ale aspoň po nás nejde žádný komando, hele. Na pohodičku, ne? Good job, me. Dobře, teďka budu vymýšlet to, že nebudu nikoho střílet a budu všechno jenom obcházet, OK? Zvládnu to. Joel, how are we gonna get out of here? V pohodě, jsme jenom v budově. We're gonna go through that hall. Oh shit, on je ví... Do prčic! Proč nás poslali? Ty komanda dvě? Možná že i tři? Jak toho já tady budu muset utíkat? Ne, takhle ne. Oš. Oj, oj. Toto jsem úplně v haj! No. Zdravé. Hm,
Tyhle, když ho chytím jako první, tak se nic nestane, ne? That's fucking right. Ne! On... Ty jsme to udělali potichu! Do prčic! Co mi nabíháš? Tyhle, do toho brnění to vůbec nemá žádný smysl. Tě chytím. Ne, ne. Tahle hra se mnou vůbec nekamarádí. This whole Firefly bullshit will be behind us. Amen to that, brother. Ta by mě přišli dozad, tyhle toho se bojím teďka úplně, Nejvíc. To prda! Sala, by nám tohle mohlo projít. Pojď mi. Ty kokos. Stay low. Oh yes. Yes sir. Můj první inkognito úprk. Ježiš, no, rozstřílejte tam ty schody. Do nich. Co je zase? No target. I repeat, no target. There's a soldier over there. Počkej, ty nemáš... Jo, no jo, vlastně ona nepotřebuje. I wasn't lying to you. Ty je dobrý, ale vidíš to? Ona je teďka na člověk doslova. Proč je zpočet, já to tady nemůžu projít? Kudamit. No a pěkně tam prodej vojáků. Zavři tu svoji línou hubu. Good. Tohle bylo docela easy. Děkuju, že to nebylo takhle strašný, tebe, že jsem to zase musel procházet na 20krát. Počkat. Ale to asi znamená, že tudy má není východ, co? Ještě není konec. Já jsem, nic nezakřik. Držím hubu, jsem v pohodě. Aha, spínkej, hele. Tady máš úkolé babku a hezky spí. Papa. Tak. Co? Tak co meleš, ty smrady? We'll figure something out. To je jako sem přivezu její vlastní vagónek. No a kdyby se držela tady tý roury celou dobu, to by zvládla, ne? Pojď ale, budeš se držet roury. Proč já nejdu tou safe cestou jako ona? Ona se tam chodí úplně na izíček, já se tady musím potápět skrz nějaký vagóny, ty evidentně. Vypadá to tady úplně clear. No good, takhle se to... To je to celou dobu ta hra ode mě chtěla. A já jsem se zkoušel potápět mezi vagonkama, přišlo mi to lepší. Dělej tempičko. Tempičko, Joeli. Vodička, dobře ty. Tak chceš mi říct, že ona to prostě jenom takhle obejde? Co to je za trš? Proč jsem tam lesia teda? Šrákovská, ukaž to, ale co dostal. Tady to je prostě pašerák, který se měl setkal s nějakým chlapíkem jménem Frank a stál se úplně nepotkal, protože na něj čekal přes 2 hodiny a on se pořád neobjevil. Já se podívám, co tady ještě dalšího je. Protože já ji udělám teďka. Ne. Takyhle vozítko? Tak to se utopí jako 100%. Get on. Really? Really. Tvé, drž balans, holka. Ježiši Kriste, úplně ji vidím v té vodě. Wow.
Že tak jak to chce udělat? Chceme ten žebřík prostě jenom hodit? Mně se ten plán jako vůbec nezdá. Jak jsi věděla, jak je to hluboký? Ta voda je totiž úplně čirá, že jo? Kdyby se ten žebřík prostě jenom potopila. Jejda. Hups. Let's get out of here. Dobře prohnilá kostra, Moc hezký. Hele, to je znak světlonošů, jsme na správné cestě. Oh yeah. Světlo! Hey, look, about Tess, I don't even know what... Here's how this thing's gonna play out. You don't bring up Tess, ever. Matter of fact, we just keep our histories to ourselves. Secondly, don't tell anybody about your condition. They think you're crazy, they'll try to kill you. And lastly, you do what I say when I say it. We clear? Sure. Repeat it. What you say goes. Good. A co ty pravidla předtím? A few miles north of here, there's a fella there that owes me some favors. Good chance he could get us a car. Okay. Let's get a move on. Super, no. Takže jsem přišel o holku a teďka mám na krku jinou mladší 12letou, která potřebuje se dostat do nějakého ultra nebezpečného prostředí, kde určitě umřu třeba ještě 40krát, když se tam vůbec dostaneme. Super. Jo, prima, tak jsem si to představil, že to bude, yes, super. Tak jak to dopadne, se dozvíte zase příštím partu, no. Zatím čus.